U mikrofonu další nedělní vítězka z Litomyšle, konkrétně vítězka dnešního finále Czech Junior Cupu Viktorie Havlová. Viktorko, nejprve velikánská gratulace. Děkuji. Tak jaká byla vůbec ta finálová neděle v rámci české juniorské tury? Byla dobrá. Pojďme od kvalifikace. Kvalifikace začínaly v pátek netradičně, začínaly stylovou soutěží. Bylo to nepříjemné, byla to komplikace, a nebo ne? Pro mě to bylo spíš nepříjemné, protože v sobotu jezdím většinou líp, takže v pátek jsme žádný úspěch neměli. Sobota, poměrně dlouhý program, jak hodně to ovlivnilo průběh soutěží a případně formu koní a jezdců? My jsme byli spokojení, protože soutěž začínala poměrně brzo a nebylo takový vedro, jako je teď. Chtěl jsem se zeptat, právě teplé počasí, teploty okolo 30, jak hodně to působí třeba konkrétně na tebe? Já to neřeším. No a dnešní finále, velké finále, poslední startovala v rozeskakování Nikola Grintálová, jak velká hrozba. Chvilku počkáme, jak velká hrozba přijít o vítězství to byla? Velká, vůbec jsem nečekala, že bych mohla vyhrát. Jaký byl první komentář v týmu? Ty vole! Výborně, skvělý rozhovor, já si myslím, že není co dodat.